Ricky Ruiz Apples. Frajírkem Libovým. Herečka. Nic. Pepa rozdal Dušana. Asi jo. Co to tam zkouší, Janku? Direktor tam vází docela píčoviny, co? A už hraje, vole. Už je to tady. Ježišmarja. Pravá koule. A teď o medaily už, ty vole. Jo? Na třetí, no. Nevím. Jedno koleno, druhý koleno a jiná. Ježíš, to je taková, tyhle, Hector, to je. Proč pořád? Sadu, vole. Kdo, Viktor? Nebo? Když je dojíš 23? 27. Trafný. Oh, oh. Víko. Ale... To nějak nevychází. To je Kent takový. No. Nemáš svaly, ale... Já jsem o tom tady. Co je? Se šuvíky ho a pak u něj dotočený. Oh. Nic? Začíná být nepříčetnej. Ty krávo. Nic? Ne, kostel. Good rest, ty. To bych neřekl, že nevíc. Ty mi se změješ, ty hlavu. Traktor, sektor, třetí kolo. X-faktor, vole, faktor. Ninja faktor. Jo. Ježíš, to je, ty jo. Hezký mač. No, tady hlava, jo. Thank you.
Ty vole, dělej Vicky, pojď. Ty vole, teď mu rád hodí, ale. To je mega kjen, ale. Aby se dočkal. Kurva, uf. Nic. Nic. Ty vole, ne, oni mu to zvíří. Viktor je frajírek, libovej. Ježíš. Dobře, Vicky se udělal.